Tak tohle je moje maminka. Je hezká a statečná. Za naše zdraví je připravena položit i vlastní život. A já jsem stejně pořád nemocnej. Jsem příjemně nemocnej. Jsem rád nemocnej. Protože si celý den můžu hrát s Billem a Gatesem. Ten menší a blbější je Bill a ten větší a chytřejší je Gates. Ještě, že mi pomůžou sežvejkat makrobiotickou svačinu. Aspoň křečci budou zdraví. Teda brácha, jestli máš ještě teplotu, tak dostaneš na prdel. To je neuvěřitelný, co ty děti dneska v té školce pochytěj. A ty křečky z postele, šup, šup. Já už si na to nemůžu koukat, jaký ty si čuně. Zmatni příšera. Oh! No Štěpáne, ahoj Matěji. Ahoj mami. No, vidíš, co si toho sněd. Ukaž. Ukáž, dobrý. Víš, že má Matěj pravdu? Podívej se na ty brejle. Jak je máš? S odpuštěním zasviněný. Jak se můžu koukat na brejle bez brejlí? Brejle jsou kamarády tvoje vizitka. To je profesionální deformace, mami. Co to je tohleto? Tohle to je z černalý obilí. Počkej. No to není obilí. To je trus. To je trus Billa a Gatese. Ty jsi měl v posteli. Zalez tam. Ježišmarja. Prožrali deku. A dost. A konec a vstaň! Tak Štěpánku, tohle vypiješ a tohle sníš. A, B, C, D, E, je to tam úplně všechno. A budeš zdravej a půjdeš do školy. A Bill s Gatesem půjdou z domu. Nebo se s tebe zblázním? Jo, a já se s tebe taky zblázním. Prostě mám průšvih. Každý pořádný chlap musí mít občas průšvih. S tím už se nedá nic dělat. A ty taky. Nemůžeš na něj trochu dohlídnout? Jiné babičky vypráví vnoučatům celé dny pohádky. Jiné dcery svým ubohým matkám aspoň uvařej. Babička má taky průšvih. Každá pořádná babička musí mít občas průšvih. Zvlášť pak ta naše. Kdy jsem vám tady navařila čočku? Já chci řízek. Jíst pořád, řízky není zdravý. Pořád, jsem neviděla řízek nejmín 2 měsíce. Pokud nedostanu řízek, nebudu povídat pohádky. Za řízek? Za vepřovej. Ne sojovej. Co řízek, to pohádka. Největší průšvih ovšem bude mít sestra Alice, až maminka zjistí, že si z domácích vajíček a z domácího medu od tety z Krkonoš vyrobila pleťovou masku proti uhrům. Ledaže by ji zachránil tatínek, který nedá na Alice dopustit, což nechápu. Brácha, tak já ti pro dnešek odpouštím, ale naposledy, jasný? Jedinej, kdo u nás nemá nikdy průšvih, je Matěj. Na něj se člověk prostě nemůže zlobit. Akorát mám chuť ho občas zabít. Mami, ale víš, že s tím Billem a Gatesem si to nemyslela vážně. Všechno zničej. Kdybyste mi koupili psa, ten by nic nezničil. Já si sem taky nepořídím kozu. Oh.
Ale mami, pes v činžáku, to je docela normální, ale koza v činžáku... Štěpáne, pes by trpěl v činžáku úplně stejně jako koza. Tady když já jsem byl velký v minulým životě, tak jsem měl v činžáku dva psy a vůbec netrpěli. Kde jsou vajíčka? Eliško, kde jsou naše poslední domácí vajíčka? Hádej, co je to? Můžeš třikrát. Klarine. Že by sada příboru pro 12 osob? Prosím tě, k čemu by nám byly nový bydličky? Tak jsou bojové pistole. Ah. Táto, ty jsi ho koupil? Ano, děti. Tak takhle vypadá živej notebook. Na leasing. S koeficientem 1,1. Pěkný je to, pěkný, pozor. Jo. Koupil jsi Štěpánovi ty bylinky? Bylinky. No, lipový květ, mateří douška, divizna. Mám to v paměti. Jen jsem... Zapomněl. Tak takhle to vypadá, když má průšvih tatínek. To pak maminka chodí trucovat k rajčatům, nebo k jahodám, nebo k bramborám. Vloni jich sklidila na balkóně 20 kilo. Naštěstí u nás nikdo nemá průšvih dlouho. A co to děláš? Aby se mi neuschla. Ty jsi pitomej. No, mami? Maso, maso, maso! Co je, to je výročí revoluce, že máme maso? Máme druhé Vánoce. A nemůžete aspoň počkat, až naložím brambory? Nemůžeme. Dřív se lidé před jídlem modlili. A nemělo to jen náboženský účel. Žaludek se připravil na jídlo. Pane Bože. Myslím, že to u nás zavedeme také tak. Po vzoru Indů, 2 minuty meditace před jídlem. Kudrno, já tě bacím. Matisku, buď tak laskav a podej mi horčici. Horčici, mami? Ano. Horčici s kyselinou benzovou? Ano. Babi, brzo umřeš. To umřu v každém případě, Štěpánku. A proto chci radši umřít s horčicí, než bez horčice. Já chci taky umřít s horčicí. Děkuju ti, Matisku. A já toho mám dost. Já se z téhle rodiny zblázním. Co se nastarám, abych do vás dostala něco zdravýho? Vysvětluju vám to horem dolem. A ty, mami, když chceš jíst maso, párky a hořčici, tak si to klidně jes. Ale ne před nima. Jak myslíš, má drahá? Dobrou chuť. To je úplně stejný jako s Eliškou. Poslední čerstvá vajíčka, lesní med z Krkonoš. Vy si vůbec ničeho nevážíte. Tak já to maso nechci. Tak mi ho dej. Přestaňte blbnout, všichni. Eliško. Ne ty, Eliška starší. My všichni oceňujeme, že se nás snaží zdravě živit. Ovšem, v těchto středoevropských podmínkách, že děti, ani ta zelenina není zdravá. Ani to mlíko není zdravý. Ani ten rum není zdravej. No, no. A kupovat kozí mlíko z Francie za 50 korun, to si opravdu nemůžeme dovolit. Mami! To si opravdu nemůžeme dovolit. Ty jes. Kudrna. Ano. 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 Ne. Kolik? Tolik? A kde?
Nerozumím. Tedy rozumím, ale nechápu. Tedy chápu, ale nemůžu tomu věřit. Ano. Děkuji. Co se stalo? Strýček Hubert zemřel. Pane Bože, kdo to byl? Nevím. Ty jsi mě vylekal? Patrně jeden z bratrů mého dědečka. Ženo, děti, křečci, babičko. Zdědili jsme po něm velkostatek. Hurá! Štěpáne, to není hezký se takhle radovat, když někdo umřel. Ale to je skvělý. Možná. Ale to vám přeju, děti. Dneska večer uzený, sobota oběd bůček s knedlíkem, sobota večer jitrnice, neděle oběd kachna, knedlíku je dost. Snídaní je salám nebo tlačenka a v neděli večer jsme zpátky. No, děvečko, ty mě chceš snad zabít. Koupila jsi mi mléko? Mami, prosím tě, máš jedinou starost, zalít rajčata. Jenom otočíš kohoutkem v koupelně, nic víc. Hlavně nezapomeň nakrmit křečky, vodu jim dej, jo, a ti neutečou. A co? Ať nesežere všechno Bill Gatesovi. Babi, prosím tě, kdyby volal Petr, tak ať určitě zavolá v neděli. A kdyby volal Mareček, tak mu jenom řekni, že nejsem doma. Vůbec se s ním nebav. Kdyby hořelo, babi, tak zavolej hasiče. Jako první zavolám sociální péči, aby se přišli podívat, jak se tady zachází s nemohoucím člověkem. Víš, co ti říkal doktor? Máš se snažit chodit. Chodit? Ježiš, to je bolest. Nejde to. Jenom chtít. Jo, nejde to. Tak ono to nejde. No, když to nejde, tak to nejde. Kudrno, ty jsi zlej. Naopak, jsem moc hodný, když se starám, aby mé tchýni neodumřely nohy. Zdravíčko, dědo! Prosím vás, kde je tady Hubertův statek? Hubertův statek? Tak to pojedete takhle nahoru, za lípou doleva, kousek podle lesa a tam už to najdete. Jo, děkuju. Pomáhej pánbu. Takže, tady nahoru, jo. Za lípou doprava a pak kolem lesa a tam už to najdeme. Tak teď všichni zavřeme oči a až tam budeme, tak táta řekne už a my je otevřeme, jo? Už? Už. To nespravedlivý přijít jen tak bez práce k hotovýmu. Nebylo. Tak to prodáme a koupíme si domek v zahrádkářský kolonii někde za městem. V zahrádkářský kolonii nemůže mít maminka kozu. Hele, nebuď drzá.
To já v minulém životě měl zahrádkářský kolony bizona. Tady nemůžeme mít ani kozu, ani babičku. Ale ty trávy, co je tady? Babička by se pásla. Elis. Tady by se uživil kůň. Tady by se uživily dva koně. Tady by se uživilo 556 800 koní. A hektar rajčat, a sad broskví, a kilometr jahod. Nebuď drzá. Eliška by se tady ráda usadila, že? Eliška by ráda koupila Peugeota. Oh. Tak kdo je pro kozu a kdo pro Peugeota? Já jsem pro psa. Ne, ne, rodino. Tady se to prodá a koupí se osobní počítač Pentium 100. Protože tatínek ho potřebuje. A pes je zase v čudu. Parlamentu opět zvítězil rozum nad šílenstvím. Budíček! Budíček! Vstávat! Vstávat, Vandolína! Ale co je? Vstávat! Kluci! No tak, nástup podle velikosti! Hop! Milé děti! Až noci jsme se s maminkou rozhodli, že je zde krásně a že si chaloupku ponecháme. Hurá! Malinko ji opravíme a budeme se jezdit na čerstvý vzduch. Dejme! Já chci přikrýt! Dejme! Pomalu! Je to u nás často. Tatínek něco vymyslí, my to s mámou oddřem. A Elis? Elis drží metr. O Matějovi ani nemluvě, ten už je zase někde v minulém životě. Vlastně nevím, jestli tohle bylo dobrý rozhodnutí. Budou z nás normální lufťáci. V pátek na chalupu, v neděli zpátky a psa mi stejně nepořídějí. Něco vám řeknu. To já, když jsem byl v minulém životě, tak jsem bydlel v tom baráku tamhle za lesem. Je na něm napsáno Otto Huber. Ten je krásný. Hotovej ranč. Tady je třešeň. Opatrně, opatrně. Au. Páně. Tady ještě zůstaly slepice. Puťa, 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 puťa. Tak holky, neutěkejte. Tady jsou ještě husy. To jsou kačenky, Štěpáne. Je, králíci. Tady ještě prase.
ty seš tlustej, budeme ti říkat prase. A tady by mohla být koza. A tady pes. A tady je hnůj. A tam někdo je. Strašidlo. Duch od Huberta. Je tam někdo? Děti, je dost pravděpodobné, že se tam skrývá nějaký nebezpečný zločinec. A může být i ozbrojen. Počkejte, kluci, počkejte, počkejte. Kudrno, prosím tě, nezapomeň, že jsi odborník na výpočetní techniku. Děláte? Chytám tu myši. A co vy tu děláte? My jsme totiž noví majitelé tohohle statku. Těší mě. Mrchy. Ty bestie si udělali hnízdo přímo v peřinách. Jo, bej tu Belinka, ta by je všechny pochytala. Teda Belinka byla fox terrier, ale na myši lepší než kocour. A kde je teďka Belinka? Umřela. Bylo po ní do 14 dnů, co se to otíkovi stalo. Umřela s teskem. A tak jsme měli statek. Se slepicema, s kachnama, s králíkama, s prasetem i se sousedem. Ale bez psa. Babi, voda! Mami, proboha! Ježišmarja, co se ti stalo, Vojto? Zatracený myši. Zase utekli. Nikdo po tobě nechtěl, aby si honila křečky. Jenom jsem tajně doufala, že když tu vodu pustíš, takže ten kohoutek taky zavřeš. Já jsem zase tajně doufala, že si v klidu budu moct dočíst detektivku, jenomže vy jste mi schválně museli dát na nejvyšší policii, abyste mi zkazili jediný moje potěšení. A to je zajímavý, že ta kniha je teď hřbetem doprava. Zatímco, když jsem ji tam dával, byla hřbetem doleva. No, protože jsem musela zavolat taxikáře, aby mi tu knížku sundal. Rozumím. A pak jste znovu musela zavolat taxikáře, aby vám ji položil na nejvyšší policii. Jak můžeš žít s takovým pedantem? Jedině kvůli tomu statku, co jsem zdědil, maminko. Jedině kvůli němu. Ten statek je, mami, fakt nádherný. No, konečně i naše děti budou moci jezdit na prázdniny k babičce. Co? Ne. Nikdy. To nikdy. To nikdy. Teda v téhle rodině člověk fakt neví, co je jenom jako a co je doopravdy.